Telefon zazvonil ve středu v 15 hodin 12 minut a já jsem v tu chvíli věděla, že se můj soukromý život znovu stane veřejným divadlem. Kláro, na druhé lince máš bývalého manžela. Beátin hlas, ostrý a přeslazený, prořízl tichý šum kanceláře. Bylo to jako startovní výstřel k závodu, který jsem nikdy nechtěla běžet. Všechny klávesnice utichly. Každý tlumený rozhovor se zastavil. 21 párů očí se otočilo k mé kóji a jejich pohledy byly směsicí lítosti a morbidní zvědavosti, jako bych byla obzvlášť zpomalená vlaková nehoda. Ruce se mi třásly, když jsem sahala po sluchátku. Samozřejmě to nebyl můj ex. Volal můj právník Michal ohledně upraveného harmonogramu péče o děti. Ale Beáta nikdy nenechala fakta, aby jí zkazila dobrý příběh. Žila pro drama, pro každodenní divadlo, ve kterém sledovala, jak se hroutím strůnu její recepce. Jen mi prosím vezmi vzkaz, naznačila jsem ústy, ale ona se už otáčela, pravděpodobně, aby si upravila lesk na rtech a připravila se na další oznámení. Když před 9 měsíci začala moje rozluka, dala jsem si svatý slib. Svůj pracovní a soukromý život budu držet naprosto odděleně. Budu dokonalá profesionálka, klidná a nedotknutelná. Budu nosit svá nejlépe padnoucí saka, zdokonalím svůj neutrální výraz. Nikdo nikdy neuvidí praskliny. Nikdo se nedozví, že často pláču v autě během polední pauzy, nebo že jsem si nedávno začala schovávat rodinné balení papírových kapesníčků do spodní zásuvky stolu. Ale Beáta to prokoukla. Měla téměř nadpřirozený smysl pro slabost, jako dravec větřící zraněné zvíře. Poprvé, když odvysílala mé osobní záležitosti, předpokládala jsem, že to byla neopatrná chyba. Kláro, na lince čeká právník tvého manžela, zahřměla přes otevřenou kancelář. Cítila jsem, jak mi horkost stoupá po krku, zatímco jsem se snažila koktat vysvětlení svým zmateným kolegům, že ne, všechno je v pořádku, jen nějaké rutinní papírování. Ten večer jsem si nacvičovala, co jí řeknu. Použiji slova jako profesionální hranice, důvěrnost a základní lidská slušnost. Ale když jsem druhý den ráno stála před jejím stolem, vzhlédla ke mně s těma chladnýma křišťálovýma očima a nabídla úsměv, který naznačoval, že mi dělá obrovskou laskavost. Ale zlatíčko, já se ti jen snažím pomoct, abys něco důležitého nepropásla, zavrněla hlasem plným falešné sympatie. Vím, jak jsi teď rozhozená. Rozhozená. To slovo bodlo jako fyzická rána. Ale neměla nepravdu. Byla jsem rozhozená. Nestíhala jsem termíny, ztrácela jsem složky, přicházela jsem do práce se špatně zapnutou halenkou. Rozvod mě zžíral zevnitř a tahle 24letá recepční s dokonale upravenými nehty a krutým, vědoucím úsměvem přesně zjistila, kam zabodnout nůž a otočit jím. Hovory se staly každodenním představením. Michal volal ohledně termínů mediace a Beáta oznamovala, Klářin ex chce zase mluvit. Můj finanční poradce volal kvůli rozdělení majetku a ona štěbetala, další právník pro Kláru na první lince. Každé veřejné prohlášení mi připadalo, jako bych byla nucena stát uprostřed přeplněného náměstí, zatímco cizí lidé na mě ukazují a šeptají si o mých selháních. Ale hovory nebyly ani to nejhorší. Nejhorší byla změna ve výrazech mých kolegů. Dana z účetního na mě začala pokukovat přes brýle s pohledem hluboké lítosti. Kevin z IT oddělení mi občas neohrabaně poklepal na rameno a zeptal se, jestli se držím, tím samým tlumeným tónem, jaký se používá u nevyléčitelně nemocných. Dokonce i můj šéf, pan Novák, se mnou začal mluvit, jako bych byla křehký kus porcelánu. Jeho hlas byl pečlivě modulován, aby se vyhnul jakýmkoliv náhlým pohybům, které by mě mohly rozbít. Asi 3 týdny po začátku Beátiny kampaně psychického mučení to posunula na novou úroveň. Byla jsem v kuchyňce a snažila se sebrat energii na uvaření čaje,
když jsem zaslechla, jak mluví s Lenkou z mzdového oddělení hlasitým jevištním šeptem. Takže pořád ti dělá problémy s alimenty? Chci říct, jaká zrůda se snaží ošidit vlastní děti. Hrnek, který jsem držela, mi vyklouzl z ruky a roztříštil se na dlažbě. Horký čaj mi postříkal kalhoty a boty, ale popáleninu jsem sotva vnímala. Cítila jsem jen krev bušící mi v uších a zvuk Lenčina trapného smíchu. Kláro, neviděla jsem tě tam stát, řekla Beáta a oči jí zářily neskrývanou radostí. Zrovna jsem Lence vyprávěla, jak hrozné to musí být, žebrat o každou korunu. Chlapi umí být takový škrti, když dojde na rozvod, že? Chtěla jsem křičet. Chtěla jsem jí říct, že Pavel se se mnou nehádá o alimenty. Bojuje o více víkendů s dětmi. Že se právníci dohadují o právu na styk s dětmi, ne o penězích. Že vysílá fiktivní, krutou verzi mého života celé kanceláři. Místo toho jsem si jen klekla a začala sbírat rozbité střepy keramiky třesoucíma se prsty. Počkej, pomůžu ti, řekla Beáta. Přikrčila se vedle mě a její hlas byl dost hlasitý, aby ho slyšela celá místnost. Víš, kdybys někdy potřebovala s někým mluvit, jsem tu pro tebe. Rozvod je prostě tak těžký, zvlášť když jsou v tom děti. Znovu hrála divadlo, roli soucitné přítelkyně, zatímco nůž zabodávala hlouběji. Podívala jsem se jí do tváře, tak mladé, tak dokonale nalíčené, tak naprosto prosté skutečné empatie. A za ní jsem uviděla kus papíru přilepený na boku lednice v kuchyňce. Viděla jsem tabulku, seznam jmen. Zamžourala jsem. Slova se zaostřila. Sázková kancelář, Klářino zhroucení. Pod tím seznam předpovědí, rozbrečí se u stolu. 2 týdny. Beáta 250 korun. Dá výpověď na hodinu. 1 měsíc. Kevin 100 korun. Vyhodí ji za špatný výkon. 6 týdnů. Lenka 350 korun. Úplné nervové zhroucení. 3 týdny. Anonym 500 korun. Na seznamu bylo 12 jmen. 12 lidí, se kterými jsem pracovala 3 roky. Lidí, kteří se ptali na vědecké projekty mých dětí a na zdraví mého otce. Lidí, kteří se se mnou dělili o dort na mé poslední oslavě povýšení. Sázeli na můj emoční kolaps. Ruce se mi přestaly třást. Zrak se mi vyjasnil. Všechna bolest a zmatek, které jsem měsíce cítila, se vypařily a nahradila je chladná krystalická jistota. Vyfotila jsem si ten seznam telefonem. Pak jsem šla rovnou na oddělení lidských zdrojů. Potřebuji podat formální stížnost na šikanu na pracovišti, řekla jsem paní Dvořákové a položila jí na stůl výtisk té fotky. Zkoumala ho celou minutu, její výraz se neměnil, pak na mě vzhlédla s unavenou rezignací někoho, koho právě požádali, aby zneškodnil bombu pinzetou. Kláro, vím, že si teď procházíte těžkým obdobím, začala pečlivě neutrálním tónem. Ale tohle vypadá jen jako neškodná kancelářská zábava, možná dokonce nešťastný pokus o vyjádření podpory. Podpory, to slovo mi vyšlo z úst jako střep skla. Sázejí na to, kdy se nervově zhroutím. Myslím, že si možná špatně vykládáte jejich úmysly, pokračovala hladce. Beáta se mi zmínila, že si lidé jen dělají starosti. Někdy je humor způsob, jakým lidé zpracovávají obtížné situace. Jen jsem na ní zírala a čekala na pointu, která nikdy nepřišla. Tato žena, obklopená motivačními plakáty s koťátky visícími z větví, skutečně obhajovala sázkovou kancelář na mé duševní zdraví. Takže říkáte, že toto je přijatelná forma chování v této společnosti? Říkám, že dynamika na pracovišti může být složitá, zvláště v dobách osobních změn. Možná bychom pro vás mohli najít nějaké zdroje pro zvládání stresu? Mám vynikající brožuru o mindfulness. Odešla jsem z její kanceláře a v ruce jsem nedržela nic než fotokopii brožury o mindfulness a drtivé poznání, že jsem na to naprosto a úplně sama. 40 dochů, druhý den ráno byl Beátin úšklebek zářivý. Věděla to.
Věděla, že jsem jí nahlásila a věděla s absolutní jistotou, že se s tím nic neudělá. Dobré ráno, Kláro, cvrlikla, když jsem procházela kolem jejího stolu. Jak se dnes držíme? Otázka byla na povrchu nevinná, ale slyšela jsem skutečný vzkaz jasně a zřetelně. Patříš mi. Můžu si dělat, co chci, a nikdo tady mě nikdy nezastaví. Ten večer, sedíc ve svém poloprázdném bytě poté, co si Pavel odvezl většinu nábytku, jsem pochopila, že mám dvě možnosti. Mohla bych dát výpověď, najít si novou práci a začít znovu někde, kde nejsem známá jako ta smutná rozvedená. Nebo bych mohla vrátit úder. Ten nápad začal jako malá jiskřička vzpoury v obrovské prázdnotě mého hněvu. Co kdybych mohla použít Beátinu vlastní krutost proti ní? Co kdybych z ní mohla udělat hvězdu jejího vlastního veřejného ponížení? Vzala jsem telefon a projížděla kontakty, dokud jsem nenašla jméno, které jsem nevytočila více než 10 let. Monika Novotná. Moje spolubydlící z Vysoké certifikovaná technologická kouzelnice a jediná osoba, kterou jsem znala, která oceňovala jemné nuance kódování i pomsty. Bylo na čase změnit pravidla hry. Moničin hlas, živý a praskající, se ozval z mého telefonu ve 23 hodin 52 minut, jen 4 minuty poté, co jsem poslala zoufalou zprávu. Potřebuju pomoc s něčím šíleným. Jsi pořád počítačový génius? Klára Nováková? 10 let se neozveš a tvůj první krok je záhadná zpráva o počítačích skoro o půlnoci? Její smích byl přesně takový, jaký jsem si ho pamatovala. Vřelý, trochu chraplavý a plný toho druhu rošťáctví, které nás kdysi dostávalo do potíží. Tohle by mělo stát za to. Poprvé za dobu, která mi připadala jako věčnost, jsem se skutečně usmála. Pamatuješ si, jak si údajně hackla univerzitní server, abys nám změnila známky z toho filozofického semináře? Údajně, opravila mě a slyšela jsem úsměv v jejím hlase. A preferuji termín neautorizované penetrační testování. Ale jo, pořád jsem v oboru. Teď vedu vlastní agenturu pro vývoj webových stránek. Takže jaký chaos to plánuješ? Příběh se ze mě valil. Každé ponižující oznámení, povýšená lítost, sázková kancelář, odmítnutí paní Dvořákové. Všechno, co jsem měsíce sama snášela. Monika trpělivě poslouchala, její ticho přerušovaly jen občasné zvuky znechucení. Když jsem konečně skončila, na lince bylo dlouho ticho. Ta absolutní zrůda, řekla nakonec hlasem chladným, potlačovaným vztekem. Kláro, tohle není jen malicherné kancelářské drama. Tohle je systematická kampaň psychického týrání. Rozebírala tvé profesní postavení a duševní pohodu pro zábavu. Já vím, zašeptala jsem, ale nevím, co dělat. Potřebuju tuhle práci, potřebuju pojištění pro děti a HR si zřejmě myslí, že sázková kancelář na zhroucení je teambuildingová aktivita. My s tím něco uděláme, řekla Monika a v pozadí jsem slyšela slabé cvakání klávesnice. Ale nejdřív potřebuju velké kafe a pořádnou strategickou poradu. Máš zítra ráno čas? A tak jsem se ocitla v malé kavárně v centru v 7 hodin ráno, popíjela jsem latte a sledovala, jak se moje stará spolubydlící mění v machiavelistický mozek operace. Monika se moc nezměnila. Stále měla stejný ostrý, hranatý sestřih, stejné inteligentní oči za stylovými brýlemi, stejný zvyk divoce gestikulovat, když se nadchla. Ale teď se nesla s tichou, ocelovou sebedůvěrou zrozenou z let prosperity v oboru ovládaném muži. Dobře, tady je naše situace, řekla. Otevřela elegantní notebook vedle poznámkového bloku, již pokrytého pečlivými diagramy. Beáta je klasický pracovní šikanátor. Prochází jí to, protože je mladá, atraktivní a ví, jak flirtovat se správnými lidmi ve vedení. Věří, že je nedotknutelná. V podstatě je, řekla jsem. Paní Dvořáková to dala velmi jasně najevo. Špatně.
je nedotknutelná uvnitř vaší kancelářské budovy. Ale co kdybychom vytvořili scénář, kde se její vlastní ambice stanou nástrojem jejího pádu? Moničiny prsty začaly létat po klávesnici. Pověz mi o ní, co chce víc než cokoliv jiného. Přemýšlela jsem o úryvcích rozhovorů, které jsem zaslechla, o neustálém chvástání. Status, uznání. Pořád mluví o tom, že tahle práce je pod její úroveň, že si zaslouží být v rohové kanceláři. Ohání se luxusními značkami, mluví o svém networkingu v Noble barech a její sociální sítě jsou pustinou inspirativních obchodních citátů. Perfektní, prohlásila Monika. Takže je ambiciózní, posedlá image a pravděpodobně se cítí podhodnocená. Jaké má vzdělání? Vyšší odborná škola, obor podniková administrativa. Zmiňuje to pokaždé, když se k ní někdo chová jako k pouhé recepční. Moničiny prsty tančily po klávesách. Vynikající. Právě dost vzdělání na to, aby byla přehnaně sebevědomá, ale ne dost skutečných zkušeností, aby rozpoznala sofistikovanou past. Jaká by byla její vysněná práce? Zvážila jsem to, něco ve firemní komunikaci nebo vztazích s klienty. Pořád říká, že je tváří společnosti a že by práci našeho marketingového ředitele zvládla se zavřenýma očima. Vztahy s klienty to budou. Monika otočila obrazovku notebooku ke mně. Pozdrav firmu Vertex Investiční, naši z Brusunovou, zcela fiktivní butikovou investiční firmu. Webová stránka se již zhmotňovala. Byla elegantní, minimalistická a obsahovala fotky z fotobanky s neuvěřitelně dobře vypadajícími lidmi, kteří si potřásají rukama v prosluněných zasedacích místnostech. Barevná paleta byla specifický odstín tmavě modré, který křičel staré peníze, aniž by byl okázalý. Jak to děláš tak rychle? Zeptala jsem se, fascinovaná. 12 let se živím tvorbou webových stránek, Kláro. Tohle je jako dýchání, jen ten vzduch je tvořen kódem a sladkou pomstou. Zastavila se a její výraz zvážněl. Jsi si naprosto jistá, že do toho chceš jít? Protože jakmile to spustíme, není cesty zpět. Vzpomněla jsem si na Sázkovou kancelář. Vzpomněla jsem si na Beátin triumfální úšklebek. Vzpomněla jsem si na drtivou tíhu její každodenní krutosti. Jsem si jistá. Dobře, protože už mě svrběly prsty, abych své schopnosti použila na něco jiného, než na optimalizaci nákupních košíků v e-shopech. Během následujících 2 hodin jsme postavili dokonalou past na myši. Vertex Investiční se stala vysoce exkluzivní poradenskou firmou pro ultrabohaté jednotlivce. Monika zaregistrovala doménu, naplnila řadu profesionálně vypadajících profilů na sociálních sítích a dokonce zřídila dočasné firemní telefonní číslo, které směřovalo přímo na její osobní mobil. Popis práce, který jsme vytvořili, byl symfonií korporátních hesel. Manažerka pro klíčové klienty. 150 000 až 170 000 korun hrubého měsíčně plus bonusy založené na výkonu. Hledáme dynamickou, kultivovanou profesionálku, která bude sloužit jako primární kontaktní bod mezi naší elitní klientelou a seniorními partnery. Ideální kandidátka musí mít vynikající komunikační dovednosti, bezchybné profesionální vystupování a schopnost naprosté diskrétnosti ve vysoce rizikovém prostředí. Ten plat ji přivede k šílenství, poznamenala jsem, když Monika leštila pracovní inzerát. To je celý smysl. Je to právě tak vysoké, aby to působilo jako velký zlom, který si myslí, že si zaslouží, ale ne tak vysoké, aby to křičelo podvod. Monika pak vytvořila profil na LinkedInu pro jistou Eleonoru Vránovou, fiktivní seniorní HR ředitelku ve firmě Vertex, doplněný fotkou z fotobanky s důstojně vypadající ženou po 50. Mým úkolem mezitím bylo pozorovat. Všimla jsem si, že Beáta tráví stále více času na pracovních portálech,
a sotva se obtěžuje skrývat svou obrazovku. Začala se také jinak oblékat. Více sak, méně trendy topů. Rozhodně je na lovu, hlásila se Monice během tlumeného telefonátu. Včera si tiskla životopis na firemní luxusní hlavičkový papír. Perfektní načasování. Eleonora Vránová bude brzy velmi ohromena Beátinými kvalifikacemi. Plán byl klamavě jednoduchý. Necháme Eleonoru, aby Beátu kontaktovala přímo přes profesní síť a polichotila jí osobní zprávou. Pokud se chytí Monika vydávající se za Eleonoru, naplánuje videopohovor. A po pohovoru? Zeptala jsem se. Nabídneme jí tu práci samozřejmě, s nástupem za 2 týdny. Právě dost času na to, aby dala výpověď ve své současné roli a spálila za sebou všechny mosty. A pak? Moničin úsměv byl čistá, neředěná zlomyslnost. Pak Vertex Investiční zažije náhlé, nepředvídané rozpočtové škrty a bude muset nabídku stáhnout. Strašně nešťastné, velmi na poslední chvíli a nesmírně trapné pro někoho, kdo už svůj velký kariérní posun rozhlásil po celém světě. Zírala jsem na ní a v žaludku mi bublal koktejl úžasu a hrůzy. Moniko, to je skutečně zlé. Děkuji, řekla. Pracovala jsem na svém příběhu z rodu Padoucha. Ten večer Eleonora Vránová poslala Beátě pečlivě formulovanou zprávu. Dobrý den, Beáto, váš profil se mi dostal na stůl na základě doporučení a byla jsem neuvěřitelně ohromena. Máme otevřenou pozici, která se zdá být šitá na míru někomu s vašimi ambicemi a prezentačními dovednostmi. Ráda bych se s vámi spojila a prodiskutovala tuto příležitost. Do 8 hodin ráno následujícího dne Beáta odpověděla se svým životopisem, nadšeným motivačním dopisem a žádostí o hovor při nejbližší příležitosti. Chytila se, napsala mi Monika. Tohle bude ještě jednodušší, než jsem si myslela. Celý den jsem Beátu pozorovala. Neustále kontrolovala telefon a na rtech jí pohrával malý úsměv. Seděla vzpřímeněji. Když kolem prošla naše skutečná HR ředitelka, paní Dvořáková, Beáta prakticky vyskočila ze židle, aby se s ní zapojila do bezduché konverzace o počasí. Už je myšlenkami pryč, řekla jsem Monice ten večer. Chová se, jako by tu byla na návštěvě z vyšší sféry existence. Vynikající. Čas na druhou fázi. Videopohovor byl naplánován na čtvrtek večer. Samozřejmě po pracovní době, vysvětlila Eleonora Vránová ve svém e-mailu, jelikož diskrétnost je v našem oboru prvořadá. Monika si půjčila prázdnou kancelář kamarádky v centru, rohovou místnost s vkusným uměním a panoramatickým výhledem na město. Seděla jsem v autě v podzemní garáži a poslouchala pohovor na hlasitý odposlech. Přes okno jsem viděla Beátu na obrazovce, sedící na kraji židle v novém kostýmku, kývající a gestikulující s téměř komickou mírou nadšení. Povězte mi o situaci, kdy jste musela jednat s obtížným jedincem v práci, řekla Monika svým Eleonořiným hlasem, tónem, který byl o něco hlubší a uhlazenější než její vlastní. No, ve své současné roli se s náročnými osobnostmi setkávám neustále, odpověděla Beáta a její hlas prakticky vibroval samolibostí. Zrovna nedávno jsme měli zaměstnankyni, která procházela velmi ošklivým, velmi veřejným rozvodem a její neustálé drama opravdu snižovalo morálku celé kanceláře. Vzala jsem si na starost řízení situace a ujistila jsem se, že chápe, že její osobní problémy negativně ovlivňují produktivitu všech ostatních. Pevněji jsem sevřela volant. Dokonce i na pohovoru pro fiktivní práci si nemohla odpustit chvástání se tím, jak mě trápila. To ukazuje skutečný vůdčí potenciál, odpověděla Monika bez zaváhání. Jak reagovali vaši nadřízení na váš proaktivní přístup? Byli velmi nápomocní. Myslím, že ocenili, že mají někoho v první linii,
kdo se nebojí vést ty nepříjemné rozhovory. Jsem skutečně vnímána jako strážkyně firemní kultury. Pohovor trval dalších 20 minut, během nichž se Beáta vykreslila jako nepochopený génius, kterého brzdí nekompetentní kolegové a průměrné vedení. Sdílela důvěrné informace o klientech, stěžovala si na platovou strukturu naší společnosti a v podstatě poskytla dostatek munice na to, aby ji 10krát vyhodili. Beáto, zníte přesně jako ten typ člověka, kterého hledáme, řekla Monika nakonec. Myslím, že byste byla obrovským přínosem pro Vertex Investiční. Jak by vám vyhovoval nástup příští pondělí? Viděla jsem, jak se Beátin obličej na obrazovce rozzářil. To je perfektní. Zítra ráno podám výpověď. Skvělé. Oficiální nabídkový dopis budete mít v e-mailu do večera. Jakmile hovor skončil, Monika mi zavolala zpět. Sakra, Kláro, je to ještě větší zrůda, než si popsala. Slyšela jsi ji? Doslova prezentovala svou šikanu jako manažerskou dovednost. Slyšela jsem každé slovo, řekla jsem. Dobře, protože teď necítím ani špetku viny za to, co přijde. Já také ne. Páteční ráno začalo e-mailem, díky kterému moje káva chutnala jako čistý triumf. Předmět zněl oficiální nabídka zaměstnání, Vertex Investiční. Sledovala jsem ze své koje, jak si to Beáta čte na telefonu a její tvář se rozjasnila výrazem absolutní extáze. Ani nečekala na soukromou chvíli. Pane Nováku, zavolala a prakticky poskakovala směrem ke skleněné kanceláři našeho manažera. Máte chvilku? Potřebuji s vámi mluvit o své kariérní trajektorii. Předstírala jsem, že jsem ponořená do tabulky, ale poslouchala jsem každé slovo, které proniklo tenkými stěnami. Neuvěřitelná příležitost, prestižní firma. Osobně mě oslovili téměř dvojnásobek mého současného platu. Odpovědi pana Nováka byly tlumené, ale zachytila jsem fráze jako standardní 2týdenní výpovědní lhůta a pomoc s přechodem. Když se Beáta o 10 minut později vynořila, vypadala, jako by právě vyhrála v loterii a zároveň byla korunována královnou světa. Tak všichni, oznámila tiché kanceláři, mám pro vás docela vzrušující novinku. Nikdo se neptal, ale všichni jsme byli její zajaté publikum. Byla mi nabídnuta manažerská pozice ve firmě Vertex Investiční. Vybrali si mě pro mé odborné znalosti v oblasti vztahů s klienty. Zastavila se a nechala tento smyšlený úspěch viset ve vzduchu. Můj poslední den bude příští pátek. Reakce byly smíšené. Pár zdvořilých gratulací, několik trapných úsměvů a několik vědoucích pohledů vyměněných mezi členy její malé sázkařské skupiny. Podařilo se mi nasadit výraz, který, jak doufám, působil jako šokované zklamání. Páni Beáto, to je tak náhlé, řekla jsem, hrdá na stabilitu svého hlasu. No, Kláro, odpověděla s úsměvem ostrým jako břitva. Když zaklepe skvělá příležitost, nenecháš jí čekat. Někteří z nás jsou prostě předurčeni k větším věcem. Ale pátek byl jen předkrm, pondělí bylo hlavní chod. Beáta dorazila o hodinu dříve, nesla 3 velké růžové krabice z cukrárny a na sobě měla kostýmek, který jsem nikdy předtím neviděla. Kapkaky byly pomníky zlomyslnosti, každý ozdobený jedlým stříbrným třpitem a uložený ve vlastním obalu s elegantním nápisem S Bohem, plebejci. Myslela jsem, že bychom to měli oslavit, prohlásila a naaranžovala je na pult v kuchyňce jako generál rozkládající bitevní plány. Nestává se každý den, že můžete zblízka sledovat skutečný příběh úspěchu. Dana z účetního si jeden vzala a svraštila obočí, když si přečetla obal. Plebejci? Vážně? Ach, to je jen takový malý interní vtip, zasmála se Beáta zvukem křehkým jako cukrová vata. Víte, jako něco, co by řekla Marie Antoineta předtím, než se přestěhovala do mnohem hezčího paláce. Historická nepřesnost byla ohromující, ale nikdo se neobtěžoval ji opravit.
Všichni jsme byli příliš ohromeni tou naprostou drzostí. Kevin z IT si kousl. Páni, ty jsou velmi sladké. Všechno na dnešku je sladké, odpověděla Beata, než se pustila do toho, co mohu popsat jen jako rozlučkové turné povýšenosti. Dopoledne strávila přecházením z oddělení na oddělení, údajně aby se rozloučila, ale ve skutečnosti, aby doručila osobní rány na rozloučenou, maskované jako komplimenty. Účetnímu týmu bude se mi stýskat po práci s tak detailně orientovanými lidmi. Ne každý je stvořen pro strategii na vysoké korporátní úrovni, ale vy všichni děláte tak důležitou práci. Zástupcům zákaznického servisu. Jen doufám, že můj nástupce dokáže udržet profesionální standard, který jsem nastavila. Tyhle telefony mohou být tak záludné, pokud nemáte přirozené schopnosti pro práci s lidmi. Marketingovému oddělení naučila jsem se zde tolik o základech propagace. Bude fascinující sledovat, jak funguje skutečný marketing na manažerské úrovni. Každé prohlášení bylo mistrovskou ukázkou umění dvojsmyslného komplimentu. Do oběda se nálada v kanceláři z trapnosti změnila v doutnající kolektivní zášť. Ale Beata byla nevšímavá, vznášela se na obláčku svého vlastního fiktivního úspěchu. Velké finále jejího turné přišlo kolem 15 hodin 30 minut. Objevila se u mé koje s malým, dokonale zabaleným dárkem, tvář upravenou do výrazu teatrální lítosti, ze které se mi zvedal žaludek. Kláro, chtěla jsem ti tohle dát, než odejdu. Položila dárek na můj stůl s vážností královny udělující laskavost. Je to jen malá drobnost, která ti pomůže se vším. Pomalu jsem ho rozbalovala, ostře si vědoma, že se na mě dívá alespoň polovina kanceláře. Uvnitř byla kniha Emoční odolnost, jak se odrazit ode dna. Záložka byla úhledně umístěna u kapitoly 4, když osobní problémy brání profesnímu výkonu. Myslela jsem, že by to mohlo být užitečné, řekla a její hlas klesl do spikleneckého šepotu. Abys možná mohla vyřizovat své soukromé hovory s trochou více diskrétnosti, naklonila se ještě blíž. A možná se konečně budeš moct v klidu vyplakat na záchodě, co? Ta slova měla být poslední, zničující ranou, ale místo známého bodnutí, ponížení jsem cítila zvláštní pocit klidu. Věděla jsem něco, co ona ne. Věděla jsem něco, co ona ne. Věděla jsem, že její cílová čára je ve skutečnosti okraj útesu a ona k němu sprintuje s triumfálním úsměvem. Podívala jsem se na ní a usmála se zpět, upřímným, záhadným úsměvem, který ji donutil zamračit se. Jsem si jistá, že všechno dopadne přesně tak, jak má, řekla jsem. Přesně v 17 hodin se vydala na svůj velkolepý odchod. Pan Novák se vynořil, aby si vyzvedl její identifikační kartu a klíče. Dala mu trapné, jednoruké obětí, které zjevně nechtěl. Pak zvedla malou kartonovou krabici s jejími osobními věcmi, pár zarámovaných fotek, hrnek s nápisem šéfka a stolní kalendář s inspirativními citáty. Tak plebejci, oznámila naposledy. Bylo to fajn, nebuďte cizí. Pokusím se na vás všechny vzpomenout, až budu dělat velké obchody v centru. Dveře výtahu se zavřely za jejím samolibým mávnutím a kanceláří se prohnal kolektivní, slyšitelný povzdech úlevy. To nás vážně zase nazvala plebejci? Zeptal se Kevin do místnosti. 2krát, potvrdila Dana a Kláře dala své pomocnou knihu o tom, jak je na dně. To je ale kus, zamumlal někdo, ale já jsem neposlouchala. Už jsem psala Monice. Orel opustil hnízdo. Fáze 3 může začít. Ten večer jsme se s Monikou sešli v coworkingovém prostoru, který si na týden pronajala pod jménem Vertex Investiční. Bylo to v legitimní luxusní kancelářské budově s mramorovou halou a tichým vysokorychlostním výtahem. Za pár tisíc korun jsme měli dočasnou kancelář ve 14. patře. Právě tak dlouho,
aby iluze byla neprůstřelná. Monika myslela na všechno. Na dveřích byla profesionální jmenovka Vertex Investiční klientský servis. Uvnitř naaranžovala minimalistický nábytek a na police umístila oficiálně vypadající šanony s falešnými jmény klientů. Tohle vypadá znepokojivě reálně, řekla jsem a přejela rukou po stole z imitace mahagonu. To je ten smysl, řekla Monika a skládala prázdné papíry do složek. Kdyby si někdo dal tu práci a trochu si to prověřil, prošli bychom s běžnou kontrolou. Ale Beáta byla samozřejmě příliš zaslepená vidinou peněz, než aby kladla nějaké skutečné otázky. Poslední tečka byla moje. Sedla jsem si za falešný stůl a napsala úhledným písmem uvítací vzkaz. Vítejte ve Vertexu, Beáto. Jsme nadšeni, že se připojujete k našemu týmu. Udělejte si pohodlí. Eleonora Vránová za vámi za chvíli přijde, aby zahájila vaši orientaci. Káva je v kuchyňce a váš uvítací balíček je na stole. Gratulujeme k nové roli. Podepsala jsem to tým Vertex a položila doprostřed stolu, kde to nemohla přehlédnout. Zítra to bude zábava, řekla Monika, když za námi zamykala dveře. Zítra, odpověděla jsem, to bude dokonalé. Pondělní ráno bylo jasné a slunečné. Usadila jsem se u okenního stolu v kavárně přímo naproti nablízkané kancelářské budově, kde měl začít Beátin nový život. Monika dorazila v 8:15 se 2 laté a notebookem. Mám živý přenos z veřejné kamery v hale budovy, oznámila a natočila obrazovku tak, abychom obě viděli. Naprosto legální. Je to z bezpečnostních důvodů. Přesně v 8:47 zastavilo Beátino auto na návštěvnickém místě. Sledovali jsme, jak si kontroluje odraz, znovu si nanáší rtěnku a uhlazuje si nové sako. Vypadala ve svém klamu velkolepě, kráčela do haly s neotřesitelnou sebedůvěrou generální ředitelky. Na Moničině notebooku jsme viděli, jak mluví s ostrahou, ukazuje směrem k výtahům a pak kýve, když ji pravděpodobně pouští dál. Jak dlouho myslíš, že to potrvá? Zeptala jsem se a podívala se na hodinky. Bylo 8:52. Záleží. Pokud je chytrá, začne být podezřívavá za 10 minut. Pokud je tak arrogantní, jak si myslíme, mohla by tam sedět půl hodiny a čekat, až dorazí Eleonora. V 9:07 se Beáta znovu objevila na chodníku. Její sebevědomé držení těla zmizelo, nahradil ho váhavý, zmatený krok. Stála a zírala na budovu, pak vytáhla telefon. První hovor, komentovala to Monika jako sportovní komentátor. Snaží se dovolat Eleonoře Vránové. Přes okno kavárny jsem viděla, jak se její výraz mění ze zmatku na frustraci. Zavěsila a vytočila číslo znovu. Číslo teď vede rovnou na hlášku, volané číslo neexistuje, vysvětlila Monika s úsměvem. Beáta přecházela v úzkém kruhu, pak se vrátila dovnitř k recepci ostrahy. Viděli jsme, jak ostraha kroutí hlavou, ukazuje na svůj počítač a pak sám někam volá. Když zavěsil, jeho výraz byl konečný. Říká jí, že v seznamu nájemníků budovy není žádný záznam o firmě Vertex Investiční, hádala jsem. A navrhuje jí, aby si zkontrolovala adresu. Tehdy Beáta znovu vytáhla telefon, ale tentokrát psala, nevolala, googlovala název společnosti. 3, 2, 1, odpočítávala Monika. Sledovali jsme, jak se Beátin obličej mění v rychlém sledu emocí. Zmatek, nevíra, probouzející se hrůza a pak konečně přesný okamžik znechucujícího poznání. Našla ten psí útulek, řekla Monika s ponurým uspokojením. Naše pečlivě vytvořená webová stránka pro Vertex Investiční nyní přesměrovávala na domovskou stránku městského útulku v Povltaví s rozkošnými fotkami štěňat k adopci. Každý, kdo by hledal firmu, by se ocitl tváří v tvář nadějným očím křížence zlatého retrievera jménem Buddy. Beáta stuhla na chodníku s telefonem v ruce. Podívala se na budovu, zpět na telefon a pak kolem sebe, jako by očekávala, že odněkud vyskočí skrytý kamerový štáb. Po několika dalších zběsilých neúspěšných telefonátech
se stáhla do svého auta, kde seděla s otevřenými dveřmi, schrbená nad notebookem. Tohle je ta nejlepší část, řekla Monika tiše. Právě teď zjišťuje, že to všechno byl jen duch. Profily na LinkedInu zmizely. Pracovní inzerát je pryč. Každý digitální drobek její vysněné práce se vypařil. Ale čekala na ní jedna velmi reálná věc. Jak dlouho potrvá, než si vzpomene na uvítací balíček? Zeptala jsem se. Nemusela. Po 20 minutách zběsilého hledání v autě se Beáta naposledy vrátila do budovy. Byla pryč téměř 10 minut. Když se vynořila, svírala v ruce desky, které jsme nechali na stole. Našla náš malý dárek, zamumlala Monika. I z druhé strany ulice jsem viděla, jak Beátě mizí barva z tváře. Stála na chodníku, četla obsah desek a s každou vteřinou se zdálo, že se zmenšuje. Co přesně si tam dala? Zeptala jsem se. Výtisk té sáskové kanceláře, řekla Monika. Se všemi jmény a zakroužkovanými částkami a malý anonymní vzkaz, kde stálo: možná si příště rozmyslíš sázet na cizí bolest. Beáta se divoce rozhlížela, její oči skenovaly ulici, okna, hledala architekta svého ponížení. Její pohled přejel přímo přes okno naší kavárny, ale hledala mocného nepřítele, nebývalou oběť. Nakonec se vrátila do auta, ale tentokrát křičela do telefonu, divoce gestikulovala a snažila se vysvětlit nevysvětlitelné někomu na druhém konci. Krása tohodle, řekla Monika a sledovala ji, je, že nikdy nemůže říct celý příběh. Pokud bude tvrdit, že ji podvedli, musí přiznat, že opustila stabilní práci kvůli vysněné nabídce, kterou si nikdy neověřila. Pokud se pokusí tvrdit, že byla cílem útoku, musí vysvětlit, proč by si někdo dal takovou práci, aby ji zničil. Ať tak či onak skončí jako hlupák nebo zrůda, která dostala, co si zasloužila. V 10:23 Beáta konečně odjela. Už jsem ji nikdy neviděla, ale zpráva o její úžasné nové práci, která záhadně nevyšla, se dostala zpět do naší kanceláře. Nejlepší část přišla o 2 měsíce později, když Kevin z IT zmínil, že slyšel příběh od kamaráda z jiné firmy. Údajně dělali pohovor se ženou, která polovinu času strávila snahou vysvětlit, jak se stala obětí propracovaného cíleného podvodu se zaměstnáním. Zněla naprosto vyšinutě, řekl a kroutil hlavou. Zdvořile jí ukázali dveře. Její vlastní paranoia spálila její poslední most. První věc, které jsem si všimla, když jsem v úterý po Beátině odchodu vešla do práce, bylo ticho. Ne to napjaté, úzkostlivé ticho, na které jsme si zvykli, ale klidné, uvolněné ticho. Linda si u stolu pobrukovala. Kevin měl sundaná sluchátka. Bylo úžasné, jak odstranění jednoho toxického prvku mohlo změnit celý ekosystém. Během následujících týdnů za mnou lidé chodili, jeden po druhém, s přiznáními. Věděl jsem, co ti dělá, přiznal Kevin s očima plnýma studu. A nic jsem neudělal, byl jsem zbabělec. Dozvěděla jsem se, že Beátina vláda teroru byla mnohem rozsáhlejší, než jsem tušila. Šířila pomluvy, ztrácela důležité vzkazy a systematicky podkopávala půl tuctu lidí, přičemž každé oběti vždy dala pocit, že je jediná. Vyzbrojena těmito příběhy jsem sepsala 15stránkovou anonymní zprávu našemu regionálnímu manažerovi, kde jsem podrobně popsala Beátino chování a selhání HR. Reakce byla okamžitá. Během měsíce byla paní Dvořáková přeřazena a společnost spustila novou iniciativu pro pohodu na pracovišti. Pan Novák mě požádal, abych byla ve výboru. O 6 měsíců dříve jsem byla kancelářský případ k politování. Nyní jsem pomáhala přepisovat firemní politiku. Začala jsem chodit k terapeutce doktorce Míkové, která mi pomohla pochopit něco zásadního. Tak dlouho jste se zmenšovala, abyste nespůsobovala problémy, řekla mi. Beátina krutost, jakkoliv bolestivá, vás donutila konečně zaujmout místo ve vlastním životě.
Moje přátelství s Monikou se prohloubilo, mluvili jsme spolu každý týden a sdíleli příběhy ze svých životů. Víš, řekla jednoho večera, myslím, že jsem se naučila stejně tolik z plánování tvé pomsty, jako ty z jejího prožití. Ukázalo se, že jsem opravdu dobrá ve strategickém řešení problémů, když mám motivaci. Měla bys si založit firmu, vtipkovala jsem. Poradenství Karma. Řešíme toxické problémy na pracovišti. Obě jsme se zasmáli, ale ta myšlenka mi utkvěla v paměti. Ne ta část s pomstou, ale ta s řešením problémů. Konečné uzavření toho všeho přišlo tiše, ve čtvrtek odpoledne téměř o rok později. Uklízela jsem si zásuvku stolu a prsty jsem zavadila o složený kus papíru. Byla to kopie vzkazu, který jsem nechala Beátě. Možná si příště rozmyslíš sázet na cizí bolest. Při pohledu na ta slova jsem necítila triumf. Cítila jsem pocit jemného uzavření. Žena, která ten vzkaz napsala, byla naštvaná a zraněná, ale také strategická a silná. Složila jsem papír a vrátila ho zpět. Nebyla to trofej. Byla to záložka označující stránku, kde jedna kapitola mého života skončila a mnohem lepší začala. Pomsta byla mostem od toho, kým jsem byla, k tomu, kým jsem se stávala. Ale skutečné vítězství spočívalo v objevu, že na tom mostě nemusím zůstat. Mohla jsem ho přejít, odložit a vykročit do klidnějšího, mírumilovnějšího života, který patřil jen a jen mně. Konec příběhu. Parkoviště Podještěcké univerzity už bylo mořem nablýskaného kovu, když jsem konečně našla místo pro svou stárnoucí Škodu Octavii na samém konci. Sledovala jsem, jak z brusu nový Mercedes ladně vklouzl na místo vedle mě. Vystoupil z něj muž v obleku, který stál pravděpodobně víc než celé moje auto, následovaný manželkou s perlovým náhrdelníkem třpitícím se na krku. K velkému vchodu kráčeli s lehkostí a sebejistotou, chůzí lidí, kteří nikdy ani na vteřinu nepochybovali o svém místě na světě. Zhluboka jsem se nadechla, uhladila pomačkanou látku na svých jednoduchých šatech z konfekce a z vedlejšího sedadla popadla malou dárkovou tašku. Uvnitř bylo stříbrné plnicí pero s vyrytými iniciálami JGN. Nebylo to nic extravagantního, ale stálo mě to 3 týdny směn navíc v bistru u Růžku, abych si ho mohla dovolit. Hořká ironie mi neunikla. Byla jsem tady, abych oslavila magisterský titul své sestry v oboru Business Administration, zatímco mé vlastní vzdělání se zastavilo před 15 lety. Univerzitní aula bzučela energií jako úl. Rodiny se praly o nejlepší místa, svírali v rukou programy a mířili fotoaparáty svých telefonů. Našla jsem volné místo ve 3. řadě, dost blízko, abych byla vidět, ale dost daleko, abych se vyhnula nechtěné pozornosti. Žena vedle mě si už otírala oči kapesníkem. Naše Anička je první z celé naší rodiny, kdo má magisterský titul, zašeptala svému manželovi hlasem plným emocí. Jsem tak pyšná, že bych mohla prasknout. Nabídla jsem jí zdvořilý, sevřený úsměv a přemýšlela, jaký musí být pocit takové čisté, nefalšované hrdosti. Můj otec Pavel dorazil pár minut po mně. Prohlédl si přeplněnou místnost, jeho oči mě jednou přelétly, než se usadil o 2 sedadla dál a nechal mezi námi záměrnou mezeru. Krátce na mě kývl. Bylo to odmítavé gesto, jaké byste věnovali cizinci na ulici. Nemyslel jsem, že to stihneš, řekl a pohledem se upřel na pódium. Myslel jsem, že máš směnu. Udržela jsem svůj hlas naprosto klidný. Žádala jsem si o volno před měsícem, tati. Nemělo smysl vysvětlovat složitou síť prohozených směn a laskavostí, které jsem si musela zařídit, abych tu mohla být. Jen něco zabručel a vytáhl telefon, aby se ponořil do jeho modré záře. 2 prázdná sedadla mezi námi působila jako propast. Fyzické znázornění vzdálenosti, která mezi námi za ta léta vyrostla. Vzpomněla jsem si na Jitčinu maturitu,
jak mi hrdě držel místo hned vedle sebe, jak jsme oba křičeli její jméno, když jí vyvolali. To bylo předtím, než můj život odbočil na cestu, kterou on považoval za slepou uličku. Když se rozezněla slavnostní hudba, začali přicházet absolventi, řeka tmavě modrých talárů a promočních čepic. Jitka vypadala naprosto zářivě, její blonďaté vlasy byly dokonale upravené, make-up bezchybný. Vždycky byla zlaté dítě, ta s perfektními známkami, předsedkyně studentské rady s přirozenou popularitou. Její cesta od nejlepší studentky ročníku na gymnáziu k magisterskému titulu byla přímá a předvídatelná jako římská silnice. Její oči mě v davu našly téměř okamžitě a na rtech se jí objevil ten známý, povýšený úšklebek. Byl to ten samý pohled, který mi věnovala, když dostala dopis o přijetí na svou vysněnou vysokou školu v roce, kdy jsem já musela přerušit studium, abych se mohla na plný úvazek starat o naši nemocnou matku. Ten samý úšklebek, který nosila, když získala prestižní stáž ve špičkové finanční firmě, zatímco mou velkou novinkou bylo povýšení na hlavní servírku. Jitka se naklonila a něco zašeptala absolventce kráčející vedle ní. Ta druhá žena se podívala mým směrem a rychle si rukou potlačila chichotání. Horká vlna studu mi vystoupala po krku, ale léta, kdy jsem byla jejím terčem, mě naučila, že reagovat je marné. Dát Jitce reakci bylo jako přilévat olej do ohně. Jen to plamen zvětšilo a posílilo. Děkan obchodní fakulty, muž jménem doktor Albrecht, přistoupil k pódiu. Vítejte, rodiny, přátelé a vážení hosté, na této oslavě odhodlání, vytrvalosti a akademické excelence. V davu zavládlo úctivé ticho. Sledovala jsem obřad se smíšenými pocity. Část mě, ta, která si ještě pamatovala, jak jsme si spolu hráli na zahradě v dětství, byla upřímně hrdá. Titul MB a byl významný úspěch a bez ohledu na to, jak složitý se náš vztah stal, stále to byla moje sestra. Ale větší, cyničtější část mě věděla, že tento okamžik, tento diplom, bude v následujících letech použit jako zbraň proti mně. Byla to další trofej, kterou si mohla vyleštit, další svědectví o jejím úspěchu a mém domnělém selhání. Jak byla jména čtena v abecedním pořadí, studovala jsem ostatní rodiny. Pár vedle mě se držel za ruce, jejich tváře zářily sdílenou radostí. O několik řad dál si prarodiče, kteří zjevně přijeli zdaleka, vzrušeně šeptali a měli připravené kapesníky. Všichni zde vypadali, že patří do klubu, jehož já nejsem členem. Když bylo oznámeno jméno Jitka Nováková, můj otec vyskočil na nohy a držel vysoko telefon, aby ten okamžik zaznamenal. Jitka přešla pódium s nacvičenou plynulou grácií, potřásla si rukou s děkanem Albrechtem, přijala svůj diplom a zapózovala pro fotoaparát s neotřesitelnou sebedůvěrou někoho, kdo nikdy nepoznal den pochybností o sobě samém. Hlasitě jsem tleskala, dokonce jsem si pískla mezi zuby, abych předvedla nadšenou podporu. Naše oči se na krátký okamžik setkaly, ale v těch jejich byl chladný, vypočítavý pohled. Pohled, který mi říkal, že už spřádá plány, jak využít tento nový úspěch v nekonečné, jednostranné soutěži, kterou si mezi námi vytvořila. To je moje dcera, zahřměl otec na cizince sedícího vedle něj hlasem plným hrdosti, jakou jsem u něj neslyšela od dětství. Obřad se chýlil ke konci, ale zbývající jména byla jen rozmazaným zvukem. Ve vzduchu se hromadilo těžké napětí, bouře, kterou jsem cítila, jak se shromažďuje na obzoru. Během závěrečných poznámek děkana na mě Jitka neustále vrhala pohledy a její úšklebek se pokaždé rozšířil. Když absolventi vyhodili své čepice do vzduchu v závěrečné, radostné explozi po páteři, mi přeběhl mráz. Den ještě neskončil. Jitka milovala publikum a dnes měla největší jeviště svého života. Se svým představením ještě neskončila. Svírala jsem v klíně malou dárkovou tašku
a náhle mě zaplavila silná vlna lítosti. Měla jsem prostě zůstat doma. Recepce po obřadu byla chaotickým vírem vzdušných polibků, skleniček se šampaňským a záblesků fotoaparátů. Zdržovala jsem se u stolu s občerstvením, tichá pozorovatelka, zatímco Jitka byla středem pozornosti. Pohybovala se davem jako ostřílená politička. Přijímala gratulace a svůj diplom svírala jako žezlo. Najednou se ozval hlas děkana Albrechta, který prořízl šum. Dámy a pánové, mohl bych vás na chvíli poprosit o pozornost? Rádi bychom pozvali jednu z našich vynikajících absolventek, aby řekla pár slov o své cestě. Jitčiny oči se rozzářily. Tohle byl její okamžik. Prakticky se vznášela k malému pódiu a s výrazem absolutního oprávnění si upravila mikrofon. Děkuji, pane děkane, začala hlasem, ze kterého kapala nacvičená, sirupovitá sladkost. Byla to neuvěřitelná cesta. Jsem tak vděčná prvotřídním pedagogům, kteří mě každý den vyzývali a inspirovali. Dav souhlasně zamručel. Můj otec se probojoval dopředu, hruď měl vypnutou a zářil, jako by ten titul získal on sám. Chci také poděkovat svým skvělým spolužákům, pokračovala a ukázala na své kolegy. Úroveň myslí v tomto programu je prostě mimořádná. Další zdvořilý potlesk. Pak se Jičin výraz změnil. V očích se jí objevil zlomyslný, krutý záblesk. Pohled, který jsem z našeho dětství až příliš dobře znala. Byl to ten samý pohled, který měla těsně předtím, než našim rodičům žalovala na rozbitou vázu nebo zmeškanou večerku. Víte, řekla, a její tón se změnil na neformální spikleneckou důvěrnost s davem. Naše rodina vždy kladla obrovský důraz na vzdělání, tedy většinou. Odmlčela se a nechala tu narážku viset ve vzduchu. Pár lidí se nervózně zasmálo. Moje starší sestra ve 36 letech stále dělá servírku, takže hádám, že mozek nakonec není vždycky dědičný. Smích, který následoval, byl fyzickou silou. Už to nebyly jen zdvořilé chichotání, bylo to upřímné, ostře řezané pobavení na můj účet. Tvář mi hořela, když jsem si prohlížela dav. Někteří lidé vypadali nepříjemně, přešlapovali na místě, ale mnozí se otevřeně usmívali. Žena vpředu zašeptala svému manželovi. To vážně řekla o své vlastní sestře, ale její tón byl spíše pobavený než pohoršený. Můj otec, povzbuzen Jitčinou drzostí a reakcí davu, se rozhodl přidat. Obrátil se k rodině stojící vedle něj, jejichž syn také promoval. No, víte, jak to je? Řekl dostatečně nahlas, aby ho slyšela desítka lidí. Jeden úspěch, jeden neúspěch. Takhle to prostě někdy chodí. Pokoření bylo hořkou tekutinou stoupajícími do krku, ale donutila jsem se zůstat jako socha. Léta, kdy jsem byla terčem Jitčiných vtipů, mě naučila, že jakákoliv reakce, slzy, hněv, cokoliv, je přesně to, co chtěla. Čím víc mě to bolelo, tím víc vyhrávala. Takže jsem si udržela prázdný výraz, ruce složené, oči upřené na bod na vzdálené zdi. Ale uvnitř se něco chladného a tvrdého zlomilo. Léta jsem vstřebávala jejich bezstarostnou krutost, jejich bezmyšlenkovitá odmítnutí, jejich nevyslovený předpoklad, že můj život je odstrašujícím příkladem. Říkala jsem si, že na tom nezáleží, že jsem vůči jejich názorům imunní. Mýlila jsem se. Záleželo na tom. A bolelo to. Ale pod tou bolestí se rozhoříval jiný pocit. Chladný, tichý vztek. Jitka zakončila svůj projev frázemi o vůdcovství a chopění se příležitostí. Ironie byla tak hustá, že se z ní dusilo. Jsem tak nadšená, že vše, co jsem se zde naučila, mohu uplatnit v reálném světě. Děkuji vám. Potlesk byl ohlušující. Znovu se vznášela v davu a hřála se v obdivu. Sledovala jsem, jak pózuje pro další fotky. Svůj diplom držela ve vzduchu jako pás šampiona v boxu. Vypadala tak jistě ve své nadřazenosti, tak jistě na svém místě na nejvyšší příčce rodinného žebříčku,
zatímco její starší sestra podávala vlažnou kávu řidičům kamionů, aby zaplatila nájem. K mikrofonu se vrátil děkan Albrecht, ale jeho slova se mi ztratila. Moje mysl už byla jinde, závodila, počítala, přehrávala si rozhovory ze zasedání správní rady, o kterých nikdy nebudou vědět, že jsem jim předsedala, a procházela finanční výkazy, o kterých nikdy nebudou vědět, že jsem je podepsala. Neměli tušení. Jitka neměla tušení, že každý šek na stipendium, který přistál na jejím bankovním účtu, nesl podpis schválený mnou. Můj otec neměl tušení, že jeho neúspěšná dcera osobně schválila přijetí jeho drahocenného zlatého dítěte do tohoto samotného programu. Chtěli show. Chtěli mě vykreslit jako rodinné zklamání, zatímco si užívali své vítězné kolo. Dobře, ať si ten okamžik užijí, ať se hřejí ve světle reflektorů. Protože to, co nechápali, bylo, že tohle nebylo Jitčino jeviště, bylo to moje. Postavila jsem ho od základů, financovala jsem ho, ovládala jsem světla, scénář i závěrečnou oponu. Byli to jen herci a neměli tušení, že hra se chystá nabrat velmi dramatický obrat. Recepce se začala rozcházet, ale já jsem zůstala na svém místě. Byla jsem přesně tam, kde jsem potřebovala být. Přes místnost Jitka zachytila můj pohled a nabídla ten samý triumfální úšklebek, bez pochyby věříc, že právě zasadila poslední drtivý úder. Neměla tušení, že skutečné finále teprve přijde. Vykradla jsem se z recepce brzy s výmluvou, že musím do bystra na večeři. Můj otec, zaneprázdněný vyprávěním dalšímu rodiči o Jitčině genialitě, sotva zabručel na rozloučenou. Jitka byla tak obklopena obdivovateli, že jsem se ani nepokoušela rozloučit. V samotě svého auta jsem vytáhla telefon a vytočila známé číslo. Pane děkane, tady Klára. Mluvila jsem tiše a prohlížela si parkoviště. Jak proběhl obřad z vašeho pohledu? Jeho hlas byl ostrý a jasný. Bezchybně, jako vždy. Ačkoliv musím přiznat, že projev vaší sestry byl obzvláště špičatý. Ze úst mi unikl suchý, bezhumorný smích. Ona nemá tušení, o kom vlastně mluvila, že? Vůbec žádné, potvrdil. Stále jste odhodlaná pokračovat v plánu na zítřek? Nastartovala jsem motor své staré Octavie. Více než kdy jindy, řekla jsem. Uvidíme se v 8 ráno na finálních přípravách. Cesta domů mě vedla kolem staré textilní továrny na okraji města, místa, kde můj manžel Michal pracoval 12 let. Pamětní zahrada, kterou jsme založili po nehodě, byla v plném květu, záplava jarních barev. Malá mosazná deska nesla jeho jméno spolu se 16 dalšími, kteří ten den přišli o život. Soudní spor o odškodnění za neoprávněnou smrt se táhl 3 mučivé roky. Když konečně přišlo vyrovnání, částka byla ohromující. Všichni předpokládali, že jsem peníze použila na splacení Michalových obrovských účtů za lékařskou péči a odložila si malou rezervu. Co nikdo nevěděl bylo, že Michal byl pečlivý a prozíravý. Mezi jeho životní pojistkou, našimi úsporami a konečným vyrovnáním mi zbylo téměř 80 milionů korun. Zatímco jsem truchlila, také jsem studovala. Pozdě do noci, po skončení směn, jsem hltala finanční zprávy a analýzy trhu. Podještěcká univerzita, naše místní instituce, byla léta na pokraji kolapsu. Počet studentů klesal, její zařízení se rozpadalo a pověst byla v troskách. Správní rada byla zoufalá a hledala andělského investora ochotného riskovat. Začala jsem v malém, účastnila se veřejných rozpočtových schůzí jako znepokojená občanka. Tichá žena v zadní řadě, která si dělala hojné poznámky. Naučila jsem se jejich dluhovou strukturu, jejich neúspěšné marketingové iniciativy, jejich neschopnost přilákat špičkové pedagogy. Poprvé, když jsem se setkala se správní radou, byla jsem vyděšená. Měla jsem na sobě jediný kostým, který jsem vlastnila, ten samý, který jsem měla na Michalově pohřbu,
A nesla jsem aktovku, kterou jsem koupila v second handu. Ruce se mi třásly, když jsem prezentovala svůj návrh. Získat kontrolní podíl prostřednictvím soukromé neziskové nadace. Předsedkyně rady, přísně vyhlížející žena jménem paní Gáblová, se na mé finanční podklady dívala s neskrývaným šokem. Paní Nováková, řekla, toto je mimořádná nabídka, ale musíme pochopit vaši motivaci. Co tím získáte? Svou odpověď jsem si 100krát nacvičila před zrcadlem. Můj zesnulý manžel věřil, že vzdělání je jediný skutečný způsob, jak prolomit cykly chudoby, které sužují města, jako je to naše. Chci uctít jeho památku tím, že zajistím, aby tato instituce mohla poskytovat příležitosti pro budoucí generace. Uvěřili mi. Nadace Kotva, pojmenovaná po muži, který byl mou kotvou v životě, se během 6 měsíců stala hlavním mecenášem univerzity. Tehdy začala skutečná práce. Žila jsem dvojí život. Dny byly pro servírování, doplňování šálků s kávou a přijímání objednávek obědů. Noci byly pro studium akademických časopisů, výzkum úspěšných strategií pro obrat univerzit a vedení pozdně nočních videohovorů se vzdělávacími poradci. Během svých 2 týdnů dovolené každý rok jsem létala na konference, navazovala kontakty a hledala talenty. Osobně jsem přetáhla doktora Albrechta z prestižní univerzity na východním pobřeží během 3hodinové večeře, přesvědčujíc ho, že naše malá venkovská vysoká škola se může stát národním modelem dostupné excelence. Mým oblíbeným projektem byl stipendijní program. Trvala jsem na osobním přezkoumání finálních kandidátů na každou významnou cenu. Jedna žádost, která mi přistála na stole, mě donutila zastavit se a usmát. Jitčina. Její známky byly dobré, ale nevýjimečné. Její osobní esej, přeslazený kousek o překonávání nepřízně osudu s rodinnou podporou, byla ve své pokrytectví urážlivá. Přesto jsem ji schválila. Byla jsem morbidně zvědavá, jestli 4 roky v blízkosti skutečné akademické přísnosti v ní nevštípí nějakou pokoru. Nestalo se. Prostě vzkvétala v elitním prostředí, které jsem pro ní pracně vytvořila, aniž by se jednou jedinkrát zeptala, jak téměř zkrachovalá univerzita náhle přes noc získala prvotřídní zdroje. Nejtěžší bylo utajení. Některá rána jsem šla rovnou z časné schůze správní rady o mnohamilionových nadačních strategiích na ranní směnu v bistru, mysl mi stále bzučela rozpočtovými projekcemi, zatímco jsem přijímala objednávky snídaní. Moji kolegové si jen mysleli, že jsem neustále vyčerpaná ze snahy vyjít s penězi. Během 4 let mi Jitka 2krát volala a žádala o peníze. Pokaždé jsem jí převedla 15 000 korun z toho, co byl technicky nouzový studentský fond nadace. Díky, Kláro, cvrlikala. Přísahám, že ti to vrátím, jakmile odpromuju a seženu si pořádnou práci. Pořádnou práci. Jakoby mnohamilionový podnik, který jsem vybudovala z popela, nebyl skutečný. Sedíc na příjezdové cestě a dívajíc se na skromný malý dům, který jsme si s Michalem koupili, jsem cítila klid. Zítra se zdi, které jsem tak pečlivě postavila mezi svými 2 světy, zřítí. Můj telefon zavibroval. Zpráva od děkana Albrechta. Finální seznam dárců schválen. Jste na to připravená? Odepsala jsem jednoduchou odpověď. Připravenější, než kdy budou oni. Následující ráno bylo šedivé a deštivé. Sotva jsem spala, mysl mi vířila možnými scénáři. V 7:30 jsem byla oblečená v elegantním tmavě modrém kostýmu, stejném, který jsem nosila na každé velké zasedání správní rady. Když jsem dorazila do hlavní konferenční místnosti univerzity, vzduch už byl hustý očekáváním. Dnešní událostí byla každoroční slavnost pro dárce, exkluzivní záležitost pro hlavní přispěvatele nadace. Jitka mi ráno poslala zprávu. Ahoj, promiň, jestli byl můj projev včera trochu moc. Víš, jaká jsem, když jsem nervózní.
Ta ležérní povrchní omluva byla tak dokonale jitčina, že jsem se téměř zasmála. Jen jsem odpověděla, uvidíme se na slavnosti pro dárce. Přesně v 10 hodin. Její odpověď byla jediný zmatený otazník. Proč bych tam měla chodit? Věř mi, odepsala jsem. Budeš tam chtít být. Teď, když jsem jí sledovala, jak vchází do elegantní místnosti, vypadala naprosto zmateně, ačkoliv dokonale šik v krémových šatech, které stály víc než moje měsíční splátka hypotéky. Zamířila rovnou ke mně. O co tady jde? Zeptala se a pohlédla na formální uspořádání. A co tu děláš ty? Obsluhuješ na téhle akci nebo co? Než jsem stihla odpovědět, objevil se po jejím boku náš otec. Vypadal stejně zmateně. Ráno mi volali něco o tom, že jsem pozván, abychom ocenili přínos naší rodiny pro univerzitu. Nemám tušení, o čem mluví. Děkan Albrecht přistoupil k pódiu, jeho výraz byl vážný. Dámy a pánové, děkuji vám, že jste se k nám připojili na této velmi zvláštní slavnosti. Včera jsme oslavovali individuální úspěchy. Dnes vzdáváme hold vizionářské štědrosti, která tyto úspěchy umožňuje. Jitka se vedle mě nepohodlně zavrtěla. Několik jejich spolužáků, kteří se včera nejhlasitěji smáli jejímu vtipu, bylo také přítomno a vypadali stejně zmateně jako ona. Poslední 4 roky, pokračoval děkan Albrecht a jeho hlas rezonoval tichou místností, byli svědky bezprecedentní transformace této instituce. Díky vizi a odhodlání jediného anonymního mecenáše jsme se dostali od pokraje uzavření k národnímu modelu vzdělávací excelence. Vlnění šepotu se prohnalo publikem. Tato transformace nebyla dosažena tradičními prostředky. Náš hlavní mecenáš se rozhodl pracovat výhradně prostřednictvím soukromé nadace, nežádal žádné uznání a nepřijímal žádnou veřejnou chválu. Jeho oči se setkaly s mými přes místnost. Až do dneška. Srdce mi bušilo o žebra jako buben, ale má tvář zůstávala maskou klidné neutrality. Jitka stále skenovala místnost. Pravděpodobně se snažila identifikovat nějakého bohatě vypadajícího jedince, se kterým by se později mohla seznámit. Nadace Kotva, oznámil děkan Albrecht, přispěla Podještěcké univerzitě částkou přes 80 milionů korun. Místností se prohnaly vzdechy úžasu. Tato nadace financovala naše stipendijní programy, rekrutovala naše pedagogy, modernizovala naše zařízení a její ředitelka osobně přezkoumala každé významné rozhodnutí, které formovalo náš nedávný úspěch. Můj otec teď seděl vzpřímeně, plně soustředěný na děkana. Jitčiny oči byly doširoka otevřené, v hlavě jí to zjevně šrotovalo. Každý student, který v posledních 4 letech obdržel finanční pomoc, hlas děkana zesílil, byl přímo podporován nadací Kotva. Každé stipendium, každý nouzový grant, každá jednotlivá brigáda byla umožněna díky tomuto jedinému zdroji štědrosti. Jitčina tvář zbělela jako křída. Byla dost chytrá na to, aby si to spočítala. Celé její prestižní studium MBA bylo financováno touto tajemnou entitou. Dnes, řekl děkan Albrecht a pro dramatický efekt se odmlčel, jediná majitelka a ředitelka nadace souhlasila, že bude poprvé veřejně oceněna. V místnosti bylo takové ticho, že jste slyšeli, jak déšť bubnuje na okenní tabule. Nadace Kotva byla založena a je zcela provozována někým, koho mnozí z vás znají. Ženou, která tiše přestavěla tuto instituci, zatímco pracovala na několika místech, aby se uživila, která za to nic nepožadovala, která dala vše, aby zajistila, že studenti jako vaše vlastní děti mohou mít budoucnost, kterou si zaslouží. Znovu se odmlčel a jeho pohled se upřel přímo na mě. Prosím, připojte se ke mně a vzdejte hold paní Kláře Novákové, zakladatelce a jediné ředitelce nadace Kotva. Ticho, které následovalo, bylo absolutní.
Bylo to vakuum, které vysálo všechen vzduch z místnosti. Slyšela jsem vlastní puls bušícími v uších. Pomalu, s nohama pevnějšíma, než jsem čekala, jsem vstala. Jitce spadla čelist. Zírala na mě, jako bych měla druhou hlavu. Její mysl viditelně zkratovala, když se snažila sladit servírku, sestru, které se vysmívala, s filantropkou na pódiu. Můj otec byl naprosto stuhlý, jeho tvář byla kaleidoskopem zmatku, nevíry a něčeho, co vypadalo děsivě jako strach. Začal šepot, tiché bzučení, které přerostlo v hukot. Ta servírka? Zamumlal někdo. Ona vlastní tu nadaci? Paní Johnsonová, žena, které se včera můj otec chlubil, se naklonila ke svému manželovi a nahlas zašeptala. Není to ta žena, ze které si dělali legraci. Děkan Albrecht mi pokynul, abych se k němu připojila u pódia. Mírně jsem zavrtěla hlavou. Žádný projev nebyl nutný. Ohromený, zděšený výraz na tváři mé sestry byl projevem sám o sobě. Jen jsem místnosti formálně kývla a posadila se zpět. Ticho se táhlo, husté a těžké, dokud ho nepřerušil ostrý rachot. Jitčin diplom, stále v kožených deskách, vyklouzl z jejich třesoucích se prstů a dopadl na naleštěnou podlahu. Můj otec konečně našel hlas. Byl to přiškrcený, uškrcený šepot. Kláro, je tohle skutečné? Poprvé za dobu, která se zdála jako věčnost, jsem se mu podívala přímo do očí bez mrknutí. Každé slovo. Ticho v konferenční místnosti nakonec ustoupilo pomalému, trapnému odchodu. Sledovala jsem Jitku, jak se sklání, aby zvedla svůj spadlý diplom. Její obvyklá vyrovnanost byla zcela pryč. Můj otec byl stále jako socha na své židli a zíral na mě jako na ducha. Kláro, konečně ze sebe dostala Jitka, její hlas byl tenký a slabý. Musíme si promluvit, ale já už jsem kráčela ke dveřím, má práce zde byla hotova. Jsem si jistá, že ano, řekla jsem, aniž bych se obtěžovala ohlédnout. Ale za hodinu mám směnu v bistru. Ten večer jsme se s děkanem Albrechtem sešli v malé kavárně, té samé, kde jsme před 4 lety poprvé načrtli naši vizi pro univerzitu. Správní rada žádá o mimořádné zasedání, řekl a posunul mi přes stůl složku. Chtějí projednat přechodové protokoly, teď, když je vaše identita veřejná. Kývla jsem, očekávala jsem to. A co stav účtu Jitky Novákové? To je to, o čem jsem chtěl mluvit. Posunul ke mně finanční výpis. Podle našich záznamů má nesplacený dluh ve výši 2,5 milionu korun. Nadace pokrývala její měsíční splátky, ale to krytí dnes končí, dokončila jsem za něj. Převeďte dluh na inkaso Vrchol. První upomínku dostane do týdne. Děkan vypadal nesvůj. Kláro, jste si jistá? Je to značná částka. Pomalu jsem si upila kávy. Zasloužila si každý haléř toho dluhu svým včerejším projevem. Považujte to za její poslední, nejdůležitější lekci. Během 10 dnů se Jitčin pečlivě budovaný svět začal systematicky rozpadat. První dopis od Inkasa Vrchol, dceřiné společnosti, kterou jsem vytvořila přesně pro tento účel, dorazil v úterý. Doplňovala jsem ubrousky v bistru, když přišel její první telefonát. Nechala jsem ho spadnout do hlasové schránky. Kláro, dostala jsem ten šílený dopis o mém dluhu, říkala její zběsilá zpráva. Tvrdí, že dlužím 2,5 milionu nějaké firmě, o které jsem nikdy neslyšela. Moje stipendium mělo pokrýt všechno. Prosím, zavolej mi zpátky. Ten den následovaly další 3 hovory. Všechny jsem ignorovala. Ve čtvrtek večer se objevila v bistru, bledá a zoufalá. Vklouzla do rohového boxu a čekala, až se můj úsek vyprázdní. Musíme si promluvit, řekla hlasem zbaveným veškeré obvyklé arogance. Dále jsem leštila příbory. Pracuji, Jitko. Kláro, prosím, topím se. Nemůžu tyhle splátky platit ze svého nástupního platu. Nechápu, jak se to stalo. Konečně jsem zhlédla, můj pohled byl tvrdý.
Stalo se to stejně jako všechno ostatní v tvém životě, Jitko. Někdo jiný to platil a teď už neplatí. Její tvář se zhroutila. Na krátkou vteřinu vypadala jako malá sestra, kterou jsem kdysi bránila na hřišti. Vím, že jsem řekla hrozné věci. Byla jsem nervózní, snažila jsem se být vtipná, moc se omlouvám. Neomlouváš se za to, co jsi řekla, odpověděla jsem chladně a otočila se zpět ke své práci. Omlouváš se za následky. Platební podmínky, které jsem pro inkaso Vrchol navrhla, byly neprůstřelné. Následujících 15 let bude vypisovat šek firmě, kterou vlastním. Každý hovor ohledně jejího účtu bude přesměrován na linku vedoucí přímo do mé osobní hlasové schránky. Celý její profesní život bude svázán se sestrou, kterou odepsala jako neúspěšnou. Můj otec se pokusil zasáhnout následující týden. Kláro, zlatíčko, začal necharakteristicky jemným tónem. Myslím, že se stala chyba s jitčinnými půjčkami. Mohla bys použít své konexe a podívat se na to? Stále to nechápal. Stále mě viděl jako servírku, která se šťastnou náhodou dostala k nějakému menšímu vlivu. Žádná chyba se nestala, tati, řekla jsem bezvýrazně a sledovala obědový šon za oknem bystra. Jitka dostává přesně to, co si zasloužila. Ale 2,5 milionu korun, to je zničující. Pak se bude muset naučit hospodařit. Rodinné grilování na začátku července toho roku bylo nejtižší, jaké jsem si pamatovala. Jitka přišla pozdě a mluvila jen tehdy, když byla tázána. Můj otec se trapně potuloval kolem, nejistý, jak se chovat v tomto novém světovém řádu, kde jeho zavržená dcera držela veškerou moc. Můj strýc, který si mě nikdy moc nevšímal, na mě stále hleděl s novým zvědavým respektem. Ta věc s nadací, Kláro, řekl nad hamburgery, to je opravdu něco. Začalo to v malém, řekla jsem a podávala bramborový salát. Jen jsem chtěla zajistit, aby si zasloužili studenti šanci. No, je to neuvěřitelné, přidala se moje teta. Jitka má takové štěstí, že mohla těžit z tvé štědrosti. Slovo štěstí viselo ve vzduchu. Jitka zamumlala omluvu a zmizela uvnitř. Slyšela jsem ji telefonovat, její hlas byl napjatý a vystresovaný. Pravděpodobně mluvila s finančním poradcem. Když se vrátila, oči měla zarudlé, ale čelist sevřenou. Sedla si naproti mě. Vím, že mě nenávidíš, řekla tiše, aby ostatní neslyšeli. A zasloužím si to, ale splatím každý haléř tohoto dluhu. Budu mít 2 práce, jestli budu muset. Nežádám o tvé odpuštění. Poprvé jsem cítila něco jiného než chladné uspokojení. Nebylo to odpuštění, ještě ne, ale byl to záblesk respektu. Dobře, řekla jsem jednoduše, to je přesně to, v co jsem doufala, že uděláš. Když jsem tu noc jela domů pod oblohou plnou vzdálených ohňostrojů, cítila jsem klid, jaký jsem nepoznala od doby, kdy byl Michal naživu. Nebyla to laciná radost z pomsty. Bylo to tiché, hluboké uspokojení z toho, že jsem byla skutečně viděna, že můj skutečný příběh, byl konečně vyprávěn. Měsíční upomínky o splátkách budou pokračovat, ale už to nebylo o penězích. Byly stálou připomínkou, že důstojnost není určena pracovním zařazením nebo diplomem a že podceňování někoho může být nejdražší chybou, jakou kdy uděláte. Někdy lidé, které podceňujeme, drží největší moc. Klářina tichá síla nám připomíná, že každý si zaslouží respekt a důstojnost. Jaký byl váš oblíbený moment na této neuvěřitelné cestě skryté síly a rodinné transformace? Podělte se o své myšlenky v komentářích níže. A pokud vás tento příběh dojal, dejte prosím like a přihlaste se k odběru dalších inspirativních příběhů, které se dotknou srdce. Konec příběhu.